A teď nejrychlejší recept, co znám. Špetka soli, vajíčka, přidáváme mouku, krášíme. Jo, cukr jsem zapomněla málem. Ten se prej nemá dávat, aby se to nepřipalovalo, já ho tam stejně dávám. A už je to tuší. Tak už konec s moukou, ale je mlíko. A jsem tak šikovná, že ho leju i vedle. No, podle varovy vidím, že mají slepice dost zelenýho, to už dostává krásnou barvu.